Dej mi to. Kupuj si nějaké boty, půjdeme ještě na tam. Pod lipu? Ne pod lipu, tady do té přední zahrádky. Tak jo. A umí si ty nohy. Teď jsem si umýval před chvíličkou. Jo? Však než půjde do šlechlavy. Ty to kolo si připrav k odjezdu a opatrně. Já přijedu ještě v pondělí. Sedl si zprava, jak chceš, že se No přijeď, ale to je už vysoko. Ukaž? Počkej, už si polední budu doma. zkus si tam takhle. Je to nafukané dost? Asi jo. No málo, ale to ujedeš. Zkus tam nějaký problém. Ne, si sedí. Nevím já. Dívej. Mu nerozumím takhle a tak. A ne, to chlapi dělají. No, asi dobré. Já ti to snížím, jestli chceš. Ne, dobré. Možná by se jí jelo pohodlně, kdyby nějak sedlo níž. Mohu ho snížit teda? Já to umím. A co netrápíš na tom? Daj si to níž to kolo. Já jsem vynervovaná kvůli tomu. A to co se Mám nervuje? jako ostudu úplnou. Nějaká... No víš co, nikdo ti to neudělá, tak to vydrž. Vy děláte takovou atmosféru, když já natáčím ty psy. A nemoc. Trošku. Včera letali víc. No včera to bylo horší. To tam kolečko. Ty jsi moc utáhnul tu kolečko. Telefon tam máš, že? Však jej před tačkou, jo? Takhle? No.